Vojáci neštěstí. Věděli jsme, že prozkoumáváme jeskyně, ale neměli jsme přesné místo hledání. Seržant nás nechal spárovat a prozkoumat všechny čtyři směry. Bradley a Jones byli první, kdo ztratili rádiový kontakt, i když jsme stále mohli sledovat jejich pohyby v našich sítích. Munch a Green šli jako další. Stalo se to stejné. Ztráta komunikace. Ale stále jsme je registrovali na Owatch. Zdálo se, že se všichni zbíhají na jednom místě. Charlie a já jsme potom změnili směr, abychom se s nimi setkali. Muž sedící na židli mluvil ke svému nadřízenému. Nesnažil se, aby jeho hlas nebyl zbarven strachem nebo chvěním. Samotný kapitán prováděl tento rozhovor s desátníkem. Chtěl o smrti jeho 5 elitních vojáků slyšet z první ruky. Studoval přeživšího naproti sobě a nechal muže volně mluvit. Operovali jsme s předpokladem, že našli ty jeskyně. A taky, že našli. Sledovali jsme jejich stopy dovnitř. Tehdy jsme si uvědomili, že jsme také mimo rádiový kontakt. Desátník Bryce měl kůži šedou jako židle, na které seděl dokonale zpřímeně, což svědčilo o jeho tréninku. Na stole před ním byla sklenice vody a krabička cigaret Marlboro. Dostal povolení kouřit, ale dosud cigarety ignoroval, i když kapitán věděl, že to byl muž se 2 krabkama denně. Pravdou je, že jsme nebyli připraveni, pane. Bylo by hezké, kdybychom věděli, proti čemu jsme stáli. Rota Bravo byla téměř kompletně zničena kvůli vysoké koncentraci palby, která si s partou nováčků nebrala servítky. Bez urážky, pane, ale tohle je realita. Kapitán si všiml hořkosti v Bryceově hlase, ale pokynul mu, aby pokračoval. Nikdo nám neřekl, že ti tvorové byli rychlí, a přísahám, kapitáne, nikdy jsem se tolik nebál o svůj život, jako když jsem poprvé viděl tu věc, co lovila mě a Charlieho. Je to jako 2 nečekané rány, když rozeznáte, že ty věci jednou byly lidmi jako my. Ten šok mě skoro zabil. A přesně tak dostali Charlieho, pane. Prostě jej popadli zhora. Bryce měl na sobě ochranné sluneční brýle, což jeho nadřízenému stěžovalo čtení v jeho tváři. Od doby, co se vrátil z hory, trpěl fotofobií. Rychle se to zhoršovalo. Doktoři nenašli žádnou příčinu. Mysleli, že to mohlo být psychosomatického původu. Trauma, kterým si Bryce prošel, čehokoliv byl v labirintu jeskyní svědkem, bylo příliš, aby to jeho mozek zpracoval. Takže téměř oslepl. Skřípění Bryceova hlasu pronikalo do myšlenek kapitána, když opět promluvil. Nestydím se to říct, pane, ale poté, co se to stalo, jsem utekl a při útěku několikrát vypálil za sebe. Když jsem došel na okraj jeskyně, vyvalil jsem se ze vstupu, otočil se, zaklekl a pokusil se zvýšit rozsah, abych se podíval přes infračervenou kameru, připraven střílet. Jedna z těch věcí mě pronásledovala, ale neviděl jsem ji. Kapitán viděl, jak Bryce bojoval se vzpomínkou. Trpělivě čekal na Bryce, až bude schopen pokračovat. Já nebyl jsem schopen to vidět, protože se to doslova lepilo na strop, kapitáne. Bryce na chvíli umlkl, aby strávil šok jeho prohlášení. Zdálo se, že se sebral dohromady, srovnal si ramena a pokračoval. Tehdy jsem to poprvé uslyšel. Napoprvé to bylo tiché, jemné, spíše jako nenápadná vibrace, když cítíte, že se má něco stát, víte? Spíše právě tenhle pocit, než bych to přímo slyšel. Kapitán slyšel několik podivných hlášení od dalších jednotek. Jejich průzkumy říkali, že slyšeli hudbu předtím, než zmizeli. Bryce byl jediný, který se vrátil živý a který to zažil. Lovilo to. Hlad a touha. Příslib nasycení. Zdálo se, že se Bryce pousmál, skoro toužebně, než opět promluvil. Bylo to utrpení, ale tak sladké, že byste ve své mysli toužil po jeho laskání. Přál byste si dosáhnout tak hlubokého dovršení, že by vás to zbavilo veškeré lidskosti. Proměnilo by vás to ve slupku touhy. Bryce mluvil s tak neskrývanou touhou, že kapitán sotva zadržel znechucení. Stalo se to vším, co jsem kdy chtěl a po čem jsem tajně toužil. Nutilo mě to vrátit se do jeskyně, pane. Nespomínám si, kdy jsem zmáčkl nouzové tlačítko na Owatch. Muselo to být při útěku. Jsem rád, že jsem to udělal. Zvláště poté, co jsem našel to, co zbylo z Charlieho.
Bryce svěsil hlavu při vážné vzpomínce na svého přítele. Sahal pro vodu, ale rozmyslel se a položil ruku zpátky na klín. Po chvíli pokračoval ve vyprávění chraplavým hlasem. Dále si téměř na nic nevzpomínám. Nemohu vám říci, jak jsem přišel k těm bodným ranám na noze. Doktor řekl, že byli také na femorální tepně. Kdyby mě seržant nenašel, byl bych mrtvý jako Charlie a ostatní. Seržant řekl, že jsem byl zmačkaný jako papír. Ležel jsem sotva kousek od ústí jeskyně na hromadě kamení a krvácel jsem. Charlieho a ostatní našli dole v té divné špinavé šachtě. Ale bylo příliš pozdě, všichni byli mrtví. Desátník Bryce se zastavil a vzhlédl ke kapitánovi. Jeho tvář měla nevyzpytatelný výraz. Začínal se rychle měnit. Celá dolní čelice se uvolnila z kloubů a odhalila tak šavlovité zuby. Natáhl se, aby si sundal sluneční brýle. Jeho oči plály rudě. Kapitánův mozek jednal příliš pomalu, než Bryce přeskočil stůl. Proč se k ním nepřidáte?